enjoy the silence.
you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
tady na tréninku s Janou, za Filipem Drznárem. Filip, jak se zdravíš? Ahoj. Jsme tady ještě s Nebou Šampaňkem. Čau. A Filipe, řekni třeba jako pro některý lidi, kteří tě neznají, ale to asi, to jsou jedině takový lidi, kteří... Tady pod kamerem. Jo. Právě tě baví, ne? No. Takže řekni jako to, no. Jak bych to představil pro lidi, jak to se představil. Já jsem Filip Drznár, zadej si to do Google a tam najdeš. Tak my vás zdravíme. Čau. Přijeli jsme teď z Plzně, byli jsme teda za Filipem Drznárem. Já jsem se viděl s Filipem po 4 letech. Moc rád jsem se s ním viděl, moc hezky jsme si zatrénovali. I jsem se naučil nový věci v tom tréninku, jako to dělat líp, že mi Filip jako ukázal, jak jako líp cvičit mě to naučil a vlastně mi poradil, jak to dělat. A tady je moje přítelkyně Jana. Zdravím. Byli jsme vlastně spolu, že jo, jak jste viděli prostě v tréninku, že jsme byli spolu za Filipem v Max Fitness Doudlavce a Jana ho viděla poprvé Filipa, já jsem ho viděl, že ho už několikrát v životě, že už ho znám ve 13 letech jsem ho viděl poprvé a několikrát jsem byl na tréninku za ním ve fitness centru Malice, a byl jsem tam naposled 7. listopadu 2021 a ten rok, co v prosinci 2021 Alice končila, bohužel, no, což jako bylo legendární fitko a mrzí mě, je mi líto, že už jako není, protože to bylo legendární tím, že prostě tam Filip Drznár vybudoval kariéru a natáčel a prostě díky tam ty legendární videa. No, takže jsme odjeli trénink a vlastně tady je vlastně moje přítelkyně Jana a Lásko, chci se tě zeptat, když jsi byla se mnou za Filipem, že jsi ho vlastně poprvé viděla, poprvé poznala, tak jaký z toho máš jakoby dojmy a co bys jako řekla lidem, kteří Filipa znají jenom z videí a neznají ho jako v realitě, jako jak ho vnímala prostě? To bych řekla, že na mě udělal velmi dobrý dojem, že byl hodně sympatický, hodnej, prostě když jsme cvičili, tak opravdu všechno vysvětlil, ukázal, poradil. Některé věci jsem věděla třeba sama, protože jsem dřív s Ráďou cvičila, tak jsem to znala. Některé věci jsem si potřeba připomenout, tak mi to třeba ukázal. Řekl mi, jaký váhy, kolik opakování a opravdu... A cviky, že jo, taky ukázal. No. Techniku. Všechno mi ukázal, poradil a pochválil mě, když jsem něco udělala opravdu dobře, což jsem ráda, že aspoň vím, na čem jsem, což je dobře. A vlastně v těch videích tam je jako taky sám sebou, ale vlastně v trošku jiný roli, protože když lidi natáčejí, tak jakoby chovají se trošku jinak, a nebo to chtějí zextrémizovat, aby to bylo třeba zajímavější, ale určitě se Filip jako chová normálně a na těch videích to prostě dokáže přehnat jako dobře. Takže kdybyste ho poznali osobně, budete úplně koukat, co to je za člověka, že je vlastně úplně jako v pohodě, klidný, všechno. A hodně mě zaujalo, jak v tom fitku, on je to obrovský, jak dokáže stíhat několik lidí najednou, že to má jak dráhu dokola, že vždycky oběhne to své kolečko, nebo za ním přijdou lidi, on jim rovnou řekne, co mají cvičit, kolikrát, s jakou váhou. A takhle to má vlastně vyřešený, což má hodně chytře, že když to má člověk rozvržený, tak vlastně to má všechno rychleji hotový a stihne víc lidí, než kdyby měl na každého člověka extra hodinu. Takže má to chytře vymyšlený, určitě. Tak Filip je vlastně jako nejlepší trenér, že jako v České republice za mě. A co za tebe jako? Za mě taky. Jako je to první Ty jsi vlastně poznala jeho přístup vlastně a to trénování? Je to vlastně první trenér, kterýho jsem poznala, jako opravdu trenéra, jako Ráďa mě taky trénovala, poradil mi a tady mi jde jako o to, že... Já jsem to prostě jenom měl podat, že jo, jako, no protože nejsem trenér, že jo, tohleto.
takže nedokážu to prostě vysvětlit a pracovat jako prostě s lidma tak jako trenér, že jo. No. Jako, Ne, protože nemám trenerskou školu, ani licence, nic takového, bych do budoucna chtěl. Jo, takže jako to nemůžu prostě, nemám jakoby, víš co, ten odhad na ty lidi, prostě neznám spousta věcí, že jo, jako, jo, dokážu poradit, ale jako víš co, prostě jako nejsem profík, že jo, jako, když je, jako, že neumím prostě, jako, kdybych byl trenér, tak jako, tak bych uměl jako jednat profesionálně, že jo, ale tak jako když neprošel jsem si žádnou trenerskou školu a tak to prostě, že jo. ale máš to v plánu. No mám to v plánu, Máš ale to v plánu. jinak mi to jako, Tady jde i o to, že když jsem tam byla poprvé, tak do mě prostě naskočil takový jako duch, jako a teď se předveď, jako co umíš. Že to bylo vlastně, jako Filipa jsem viděla poprvé, tak jsem se mu chtěla ukázat jako ve vší svý kráse, aniž bych jako chtěla. Takže mi to šlo dobře, ale vím, že třeba kdybych byla teďko ve fitku, tak v tom trošku plavu. Ale třeba ne. a dřepy byly parádní, celkově všechno. Jako upažování, jako na ty ramena, To bylo těžké. to si mohla jezdit jako líp, že jo, jako to, ale tak to časem, že jo, když budeš cvičit, tak No, se to naučíš, hlavně ale já jsem jinak, cvičila po no, delší době, takže člověk něco zapomene a tak, no, ale tenhle cvik si vlastně cvičila poprvé, no. no jasně. A jinak jako přítelkyně, ty budeš chtít vlastně cvičit jako se mnou po vyučení vlastně až. No, protože já mám školu, že jo, mám praxe a normálně výuku a ono je to hodně náročný, ta praxe po fyzické části, takže já mám fitko v rámci praxe, jakoby když třeba něco přenáším a takhle. jo. A navíc Je to náročný při tom je to studiu. náročný a ještě k tomu stíhat třeba jídlo, tak to bych nestíhala nosit si ty krabičky a jíst to studený, to moc nejde. To náročný jako v tom prostě, jakoby, v tom jako co vyhovuje tobě, že jo. A zasahuje No. to i do těch hodin, protože dřív, když jsem cvičila a jedla krabičky No, jsme cvičili zase spolu. a chtěla jsem to mít na čas a nestihla bych to po přestávce, tak jsem třeba někdy musela jíst v hodinách, což není úplně vždycky příjemný a ne každý to povoluje. A co si bude míst jako studený krabičky není úplně dobrý a podle mě by bylo fajn, aby lidi jedli, co jim chutná, co je pro ně výživný a dobrý, co jim dodá energii a mají potom jako vyvážený to tělo, že nepřibírají ani netloustno, ani nehubnou nějak extrémně, takže No, mít tu stravu prostě nastavenou No. podle toho, jako co člověku vyhovuje, jaký má stravovací návyky, že jo, jo, a tak dál. určitě bych jako nikomu necpala to, co jim nechutná, třeba mě nechutnají ryby, tak prostě nikdo mi je nemůže vnutit, i když No, jasně, vím, no. že jsou jako dobrý na mozek, že mají jako Jsou zdraví, no. že jsou zdraví, ale mě to nikdo jako nedonutí, na to musí člověk přijít sám, že No jasně, no. jo, některé ryby mu třeba chutnají, některé ne, tak to mám já, stejně No. jako s dalšíma jídlama a je opravdu něco, co je opravdu pro mě nechutný a nechci to jíst, protože je spousta jiných jídel, kterým se to dá Tak to nahradit. Filip by ti nastavil jako jídelák, že jo, podle toho, to ono umí, jako víš, jako tohle to. No, Když osobně bys to s ním projednala, že jo, tak to on by si No. jako dokázal nastavit dobře, no. Ale jinak jako máš z něho dobrý pocit, jako, že jo. A celkově, jak se ti líbil výlet do Plzně, jako tam, Bylo to celkově fajn. ten den, jako, Jo, bylo to fajn, no, cesta tam byla víc v pohodě než zpátky, protože to jsme měli zpoždění, ale v Plzni jsem párkrát už byla, takže jsem jako nebyla na cizím místě pro mě. A, no dobrý, povídej. a vlastně No na teď nemůžu, na lidi, který teraz jsme... natáčíme, tak zatím. Ale. Na lidi, co jsme narazili a zeptali se jich třeba, jakým MHDčkem máme jet a kde je třeba nějaký obchod a takhle, tak ty lidi byli strašně milí a poradili nám, takže to bylo fajn Jo, to byly. a tak a vlastně celý den byl v pohodě a mám pocit, že to strašně rychle uteklo. To jo, no, to bylo takový rychlý. Bylo to Ta rychle. cesta, že jo, vlakem tam utekla strašně rychle. A pak celkově, že jo, ten trénink na tohle bylo to takový, no uteklo to rychle. Uteklo to rychle. A přitom jsme vyráželi z Prahy, tyjo, že jo, vlakem za 2 minuty 9 ráno, tyjo. No, Jsme na 10, že jo, už půl 10 jsme byli už, jo, ve fitku v Max Fitness no a Doudavce, no. to je právě nejlepší, když jedete třeba na výlet,
tak opravdu vstaňte co nejdřív, protože pak se vrátíte i brzo a máte čas na další věci, jako třeba my na natočení tohohle videa. Máme docela i dobrý světlo, To je ono. takže kdybychom přijeli třeba o nějakou dobu později, tak už bychom to nemohli natočit. To jo, no, ale no, bylo to pěkný dneska, no, jako ten výlet, rád jsem viděl Filipa, bylo to super, že jsem včera šel spát pozdě, protože jsem tak před 11. večer nebo tak, Já jenom, že přepážíme, takže no to skončili. technická pauza. Technická pauza už uplynula, no, měli jsme, jak to říkají v těch televizních novinách, měli jsme technickou závadu. Technická chyba. Vada není na vašem přijímači. No. No. No, jsem ještě nějaký nasidlej, protože jsem začal vnímat, že mám kašel takový leny a tohleto, no tak snad to bude dobrý. To chytil Vada. No asi jo, no. Já jsem ho nakazila svýma věrama. Ale jinak jako bylo to fajn ten den. A rád jsem Filipa viděl, jsem ještě včera jako ještě před 11. večer nebo v 11 večer jsem nějak vyrážel, aby jsem sehnal prostě sešívačku, jako tu jsem sehnal, ale nechopil jsem si k tomu, že mě to nenapadlo, že to jsem myslel, že to tam bude v tom balení ty, jak se tomu říká, ty nápady. Žrádýlko. No, dejme tomu, žrádýlko. Tak nakonec jsem Filipovi napsal jako takový prostě věnování pro něj, takový prostě jsem mu sepsal pro něj takový věnování a jako vděčnost a prostě poděkování jako za to, co pro mě udělal, jako za to, jak ho beru a tohleto, tak nakonec Max Fitness do Udlevce na recepci mi půjčili sešívačku, tak mi to tam secvakli, jako to, takže jo, super. A musím říct, že ta recepce byla taky hodně ochotná, byli jo, v pohodě, byli sympatický. usměvaví, bylo to fajn, nebyli jako něčím jako otrávený. A když člověk opravdu jako v něčem trošku plaval, tak to bylo v pohodě, nebo Ráďa se hodně na něco ptal. To jo, no. Tak prostě museli ze mě být úplně vedle. No, byli v pohodě a ochotní No. a tak, takže to bylo opravdu jako příjemný. A musím říct, že výhoda velkého fitka je, že tam nemáte jako čas pozorovat lidi a oni nemají čas pozorovat vás, takže pro lidi, co nemají jako rádi třeba fitka, protože tam je spousta lidí, tak je lepší zajít do nějakého většího, protože tam je víc strojů, víc místa, víc možností a tak, takže bych víc doporučila nějaký větší, kde máte jako víc možností a vlastně ty lidi se tam tak jako hezky rozesejou po celém tom areálu a vlastně každý si hledí toho svýho, hraje tam skvělá hudba, pro někoho třeba možná trošku nahlas, No. ale myslím si, že to není tak hrozný, že... Tak to mě vyhovovalo zase. Mě jako taky, ale zase jako jsou lidi, jako, co jsou no. citlivější na tu hudbu, nebo chtějí mít třeba své sluchátka a své písničky, ale to se dá taky jako vymyslet, to je v pohodě. A celkově to tam bylo fajn, jako ta atmosféra. Bylo to hezký, jo. Jako hezký fitko, tyjo, že jsem tam byl poprvé, že jo, to, když jako skončila Alice, tak Filip přišel sem, že jo, trénovat, tak jsem tam byl poprvé a jako hezký fitko, fakt mě to uchvátilo, jako že to je takový prostorný, super prostě vybavení, jo, takový i atmosféra, i lidi, prostě recepce, všechno, jako jsem byl spokojený a ty asi taky, viď? Jo, já bych řekla, že i ty šatny měly hezky vymyšlený, že to měli i hodně... Ty se mi moc líbily, no. Jo, hodně toalet, hodně skříněk, prostě takový to jo, hezky poskládaný, přesně, místa, no. lavičky, To se mi líbilo. sprchy, jako ve všech možných fitkách, ale prostě v tomhletom bylo to hezky rozložený. To jo, no. Opravdu, že se tam člověk jako cítil dobře a tak. Takže to je za mě. To no, jako bylo to fajn. Zase někomu by mohlo vadit, že ty stringy jsou třeba malý, ale to je takový jako detail, mě to třeba vyhovovalo. Jinak Jana jsem mu cvičila ten rok, jako asi tak v květnu, že jo. No. CCA jsme cvičili, ale kvůli jako mý panický poruši a to, tak prostě tak se to přerušovalo, jako, jo. že jako se to přerušilo, protože jsem zase jako padl do těch stavů a bylo to těžký vlastně cvičit a to a jsme chodili do té Kentoja Fitness na Praze 10, na centrum Zahradní město. No, jako neříkám, že fitko nebylo špatný, bylo pěkný,
i vybavení super, ale nevyhovovalo mi jako to cvičení dole, že jo, prostě No, jako no, rozdělení jo. ty místnosti a to Jo. umělé světlo, že mi jako vadilo, jak mám ty úzkosti, tak jakoby to, že to světlo zvenku, že tam Hlavně, nebyly okna. hlavně cirkulace vzduchu tam byla taková blbá, že jak to bylo No, byla, malý, no. tak to bylo takový trošku na prd. A musím říct, že já jsem byla taky jako často nemocná, nebo mi něco bylo, Jo, byla si, no. takže byla jsem nemocná, No. nějaká Jsem dostala chřipku taky, no. chřipka. Jsem chodil šel sám, že jo, Jo. taky. A taky jako nejsem jako na tom psychicky úplně nejlíp, i když to třeba z těch videích nevypadá, ale taky mám nějaký jako svoje problémy, tak Oba vlastně máme problémy psychický. psychický, No, takže si jako ve vztahu opravdu rozumíme jo. a jako opravdu si dokážeme být podporou a jako dokázat si pomoct, protože oba vlastně víme, jak se člověk cítí a co vlastně prožívá. A oba jsme si prošli prostě těma stavama, hlavně jako prostě, že jsme si, že jsme prostě, že se pochopíme v té panické poruše a úzkosti, protože to máme oba, takže jako Jo. se pochopíme. No, taky jsme prošli nějaký krize ve vztahu, ale to nás posunulo dál, akorát, Jo, že si člověk prostě... Přesně tak, všechno jsme si vyříkali a uvědomili jsme si, jakoby, co pro nás znamená jako ten druhej a že má jako, že to má v hlavě srovnaný, že má to jako uvědomění v sobě, že to byl opravdu, že to byla taková jako nekrize, dá se říct, že to nebylo nic, co se týče našeho vztahu, že bychom se sobě nelíbili, nebo že by naše chování bylo špatný, ale že ty psychické problémy byly až moc nad tím vztahem Na zdravotní problémy. a takhle. A vlastně tímhle, že nás to oba pohltilo, tak jsme byli, tak jsme Ještě jak jsem se měl nechápali to, jsme se prostě. Jak jsem měl po těch práškách, že jo, potom risperidonu, ten prolaktin, že jo, vysoký, prostě rozházený hormony, Tak to bylo rádi protivnější, než jak když To mám jo, no. menstruaci třeba. což je fakt jako... hodně krutý. Fakt jako lidi, to je průser, jako opravdu, jako já o tom, o vlastně o duševním onemocněním a o lékách můžu říct spoustu, protože jsem si tím prošel a vím, jako co to dělá, ale dávajte si opravdu pozor, když jdete za odborníkem, za psychiatrem a dává vám medikaci, tak opravdu spousta psychiatrů, nebo jako ten můj, mi řekl třeba nějaký jakoby nežádoucí účinky základní, ale kolikrát mi to i neřekl. A fakt opravdu si dávejte pozor na tu medikaci a i se toho doktora zeptejte na veškerý nežádoucí účinky, jestli to nemá vliv na přibírání na váze nebo naopak na hubnutí nebo zvýšenou chuť k jídlu nebo Nezvyšuje to... a nebo prostě na hormony, jestli to nemá vliv. Často to u mě jako u muže to mělo vliv, u žen nevím, to prostě jsem jako nemám zkušenost s tím, jako nevím, jako to nevím, ale u mě to prostě jako mělo vliv a opravdu můj psychiatr mi řekl, že jsem bral risperidon asi 2,5 roku a já jsem si pak hledal, jako už po té době, co jsem to bral, tak jsem si potom našel až jako nežádoucí účinky a četl jsem tam, že to je rizikový na prolaktin ten lék a pan doktor mi řekl, že jako se prolaktin dá změřit a vlastně nikdy mě na odběry neposlal a pak až potom, když jsem si udělal odběry, jelikož moje mamka je zdravotní sestra, takže mi ty odběry může jako udělat i doma prostě a takhle. A domluví se v práci a veme si prostě na to věci a pak to odnese do práce, dá to do laborky a tak je prostě výhodou to, že mi to může nabrat doma, tak jsme to jako udělali ty odběry, i jsme udělali hormony, protože to poradila doktorka hlavně moje obvoďačka, můj praktický lékařka vlastně, takže tam mi poradila ty hormony a pak se to teda zjistilo, no, takhle vlastně. Jo. Pak se to zjistilo a jo, až teďkon prostě jsem si uvědomil, jako taky ve fitku jsem se bavil s trenérem Jardou, teďko nevím přímo příjmení, jakoby bez vlasů, že chodí jako na plešetovost a jako taky trénuje lidi, ale jako nevím teďko jako příjmení, tak ten mi poradil ohledně toho, že mi řekl, jako co to způsobuje ten vysoký prolaktin, no a tak už to teďko vím, jako proč bylo to moje chování takový a opravdu si dávejte pozor, no, jako na to, že určitě jako mě třeba pan doktor, jako můj psychiatr nikdy neposlal na odběry krve,
ani vlastně na žádný vyšetření, jo. A musel jsem jako jít sám jako na to vyšetření, jako to. A opravdu, jako když berete nějaký léky nebo prostě jdete za odborníkem, opravdu se ptejte na ty nežádoucí účinky a taky určitě se nepanikařte, nebojte se jako to, že na dlouhodobě to má vliv na fyzický zdraví, ale krátkodobě ne. Za mě, jako když jste stabilizovaný dlouho, tak když to zkonzultujete potom se svým doktorem, se svým psychiatrem, tak a zjistíte, jestli máte, jako jestli by vám doporučil vysazení, když byste chtěli, tak jako bych to určitě doporučil, když jste stabilizovaný. Ale jinak jako prostě když berete medikaci, jako hlídejte se, jako opravdu dělejte si jako nějak prostě pravidelně v nějakém časovém rozmezí, jako třeba po 3 měsících nebo po půl roce si dělejte krevní testy, si nechte udělat, jo, prostě nechte si nabrat prostě hormony jako třeba u mužů, co si já třeba budu nabírat, co mi vlastně poradil taky Jarda z Fitka z Apolonu, tak bych určitě, co je nejdůležitější u těch léků, když berete třeba tak jako u mužů, tak jako si nabrat testosteron, FAI, progesteron, prolaktin, estradiol, SHBG, potom vlastně hormony štítní žlázy, což je FT3, FT4, TSH, ten základní, a jaterní soubor, a pak i zbytek můžete si nabrat. Tohle to jsou hormony, který mi poradil Jarda, který si mám jako nabrat, tak ty si jako naberu, abych jako zjistil všechno, protože mi jako udělali třeba taky testosteron jako odběry, ale to byl takový jakoby ten souhrn, a on mi vysvětlil, že tady to FAI, tak vlastně jako to mi zjistí jako celkově to nejdůležitější, a opravdu bych to teda doporučil, no. A jinak jako buďte k sobě hodní, každopádně pokorný, jo, a nebuďte na sebe zlí, prostě teď jsme jako zažili to, že jsme byli na Smíchovském nádraží, jsme čekali na autobus a tam paní prostě, já jsem si říkal teď jako co se děje, ne, že tam prostě troubil autobus, že jo, tohleto. Tam stály asi 4 za sebou. No, stály tam 4 za sebou, potom se to nashromáždilo, tak jsem si říkal nejdřív, no tak to je nějaký divný řidič, nějaký nenormální nebo to, a pak si říkám, a co když se udělalo jako špatně tomu řidiči, tak jsem se tam šel podívat jako to, a teď jsem se zeptal paní, jako proč nejede, a ona jako říkala, že chtěla zaparkovat, že prej autobus jako, že jí tam vjel a že jako... Že chtěla zaparkovat. Že chtěla zaparkovat a že měla přednost jako to, a že mu to řekla jako, a že jí tam jako vjel a tohleto, a že ji nepustil, tak jako na truc zapla prostě blikačky, varovky, a normálně tam řekla, že prostě nikam nepojede a že bude stát a to. Tak jsem jí vynadal jako to, bohužel zdržovala prostě městskou dopravu, že jo, pražskou, jako autobusy, a zároveň taky jako autobus má hlavně přednost, a vždycky jako, že se má pouštět kvůli tomu, aby nebylo zpoždění a tak, no bohužel lidi museli prostě tam vystoupit, no hold. No, potom se paní teda rozjela, no, já jsem ji teda vynadal pěkně, i lidi tam na ní taky jako pořvávali, jako to taky vulgárně. No, i já jsem jí vulgárně vynadal, protože nejdřív jsem jako s ní jednal v klidu, jako proč nejede, no, a když mi potom jako řekla ten důvod, tak to opravdu, to mě tak jako rozčílilo, že to jsem jako nevěřil, že takovýhle lidi jako jsou. Jo, no, jako, buďte v sobě pokorný, jako i jako k starším lidem, i v jakýmkoliv věku, ale ne zase na úkor toho, když někdo dělá špatné věci, anebo někdo dělá prostě něco prostě hnusného, jako to, no. Jo, jako, a třeba rodina, jako, jo, třeba rodině buďte vždycky vděční za všechno, jo, co pro vás udělali, že vás vychovali, ale když prostě vám dělají nějaké chyby, nebo něco vám říkají špatného, nebo já nevím, cokoliv, jo, tak, nebo vám říkají něco, co se vám nelíbí, tak se nebojte ozvat. Prostě. Řekněte svůj názor, nebo řekněte v klidu, mně se tohle nelíbí, nebo takhle, prostě nebojte se říct tu zpětnou vazbu tomu rodiči, protože všichni jsme lidi, a pro toho rodiče je taky fajn, že má tu zpětnou vazbu, že ví, co se tomu dítěti líbí a nelíbí, a u všech možných jako konfliktů, když jde jako jednat v klidu, tak nejdřív si zachovat tu chladnou hlavu a
jednat v pohodě, ale když už to nejde, tak prostě třeba jenom zvýšit hlas, navrát jako najevo, že se opravdu něco prostě děje. jako bránit se. Jako, No, ale v nějaký přiměřený míře samozřejmě. No, jasný. Jako nechceme být pak jako my za toho špatného. No, to jo, no. Ale fakt se nebojte ozvat, jako i když je to rodina, tak opravdu zase, jo, třeba jednejte v klidu, prostě Vyříkejte si to v klidu Jo. a i když to potom nepůjde, prostě tak už potom je to na vás, jako jo, ale prostě když si to vyříkáte v klidu i s rodinou třeba jako to a ten člověk stejně jako dělá ty chyby pořád, tak už nevím, jako co byste měli dělat, to už potom asi, já nevím, tyjo. To už to nevnímejte. Asi je zastřelit, no. Ne, ježišmarja, to ne. Radě se dělá samozřejmě srandu, ale jako pokud to opravdu jde pořád, tak to prostě ignorujte. Normálně běžte si po svým, protože no, ale když... zase to v sobě ty jako budou dusit, že jo? Víš co? Ne, prostě když... To budou trápit tím, jako to. Když mě někdo bude říkat furt něco dokola, což se mi jako taky děje, No, ale nebudu tady rozebírat své rodinné vztahy, tak prostě to, no, tak to neřešte. nepatří jako osobní věci. Ne, tak to prostě neřešte, Internet. běžte dál a jako víte, co chcete, máte nějaký svůj cíl a když se tady bavíme jako o sportu, o cvičení a o psychických věcech, tak si vždycky před vším, třeba předtím, než jdete k psychiatrovi, a nebo třeba potom, když vám třeba navrhne nějakou léčbu, tak si spíš předtím, zajděte si na odběry, abyste věděli, jak jste na tom, aby vás prohlídla doktorka, jestli vaše fyzické tělo je jako v pohodě, jestli to všechno unese, jestli v krvi nemáte něco. A hlavně krevní obraz a hormony. Hormony a samozřejmě pokud máte na něco alergii, tak se určitě ozvěte, aby vám jako třeba z něčeho nebylo špatně nebo aby vás to nezabilo. No, přesně tak. No. A jako pokud máte třeba přirozeně vyšší ten... Co, ženský hormon? Ne, no pokud má chlap přirozeně jako vyšší ženský hormon a... Stačí ženský hormon, ne? Ten prolaktin. Jo. No. Pokud má ten chlap jako přirozeně daný to, že má o trošku vyšší prolaktin, ale dá se to nějak řešit. No to nebývá moc normální. No Nevím, nebejvá, netuším. ale jako o pár procent, No. jako o půl procenta třeba, nebo No. když je takovej jako víc ženštělej, ale je to pro něj jako přirozený, tak rozhodně není dobrý, aby mu ten doktor třeba přidával víc těma lékama. Je dobrý si všechno přečíst a oni ty příbalový letáky, co jsou velký jak noviny, je dobrý si projít se něco Přesně na tak, internetu, pak si třeba zajít za doktorem jiným, abyste měli víc informací a udělat si research sami a věděli, co a jak. Rozhodně si informace hledejte ve vícero věcech na internetu. Prostě projížděte toho víc, zeptejte se víc lidí a tak. A co se týče toho cvičení, tak tam je fajn se jako prohlídnout, zjistit, v jakém stavu máte záda, jak moc jste ohebný a no jasně. Nejdřív třeba se sami na sebe koukněte, abyste věděli, co se vám na sobě líbí a nelíbí, ale každopádně, co je hlavní, se před tím sportem jako umět přijmout a říct si, tohle je moje fyzické tělo, co mi vlastně jako pomáhá v tom, abych si mohla plnit ty cíle a chci ho zdokonalit třeba tím, že chci mít silnější tělo, nebo chci třeba schodit nějaký kilo, když chci, ale hlavně se musíte umět přijmout a říct si, tohle jsem prostě já, ale vím, že ze sebe dokážu vyždímat víc. Jít k sobě, být k sobě hodný a ne toxický a nadávat si, to nikdy nikomu nepomůže. Přesně tak. To je pravdivý, velmi pravdivý a hodně vám to může dát do života. Každopádně jako přítelkyni už znáte, teď jste ji vlastně viděli poprvé ve videu. Můžete se těšit v budoucnu na tréninkový videa spolu, když budeme cvičit, až přítelkyně jako se vyučí a bude prostě mít na to víc času a bude prostě jako bude to pro ní prostě lepší a zvládatelnější. A určitě se jako těšte, když o to budete mít zájem, tak určitě jako budeme natáčet nějaký jako povídací videa o vztazích a tak. Můžete témata prostě napsat do komentářů, co vás napadne. A s Janou jsme už jako vlastně budeme 1. ledna 3 roky spolu, ne? Ano, přesně. 1. ledna 2023, no mám takovýhle pěkný datum. A zrovna takový to blbý, že
když máte Silvestr, tak slavíte Nový rok a pak druhý den ještě musíte po opici ještě slavit si toho výročí. Ale nemusí se pít moc. Nemusí, no. Stačí Ale my to slavíme třeba to, my jsme to slavili to, že jo. I když jako bylo po půlnoci, tak jsme slavili i Nový rok i výročí. No jasně. No, my jsme to takhle prostě spojili. Máme to hezky vymyšlené. Máme to takhle hezky vymyšlený, že prostě si oslavíme jako i Nový rok, i to výročí a přes den potom toho prvního, jo, třeba něco vymyslíme, nebo prostě si užijeme ten den toho výročí. No a ušetříte i za přípitek, že vám na to stačí jedna flaška. No jasně. Že to svouknete všechno najednou a může vám zbýt třeba od Vánoc. Rozhodně nepijte moc. Alkohol je dobrý otvírač pusy a je třeba dalších věcí, ale do toho taky zabíhat úplně nebudem. No. Jo, nejsem žádnej jako zabředlej abstinent, taky se občas jako napiju, ale nepřeháním to tak, abych se pak nechovala špatně, nebo něco takového. Jo, dát si třeba občas skleničku červeného, na tom není jako nic extra špatného, ale jako není dobrý chlast, zvlášť když chcete sportovat, To jo, no. si vyberte, buď pít nebo cvičit. No. Tak to by bylo všechno teda. Já jinak ještě chci dodat vlastně, že 7. listopadu 2021, jak jsem byl naposled teda ještě v Alici, tak jsme tam byli s bráchou ještě, s Nazíkem, tímto tě zdravím brácho, mám tě moc rád. A určitě se taky můžete těšit do budoucna, že i bráchu uvidíte na videích, když třeba pojedeme za Filipem, trénink, jakoby natáčení, jo. Až brácha se na to bude cítit a Můžeme natočit i společný video a tak, pokud prostě se domluvíme a tak, a můžete se prostě těšit na nějaký videa jako do budoucna, až brácha jako bude chtít a bude se na to cítit a tak, jo, tak se můžete těšit a jinak se motivujte, inspirujte se a těšte se prostě na můj nový content a budeme tam toho spoustu, videa s přítelkyní, budu chtít točit nějaký rozhovory, jo, s známýma lidma nebo s lidma prostě, co dokážou něco lidem předat, nějakou motivaci a inspiraci. A celkově no, prostě po domluvě potom, když ty lidi oslovím, tak když mi potvrdí, že můžu s nima natočit rozhovor, tak natočíme. A určitě i s Filipem natočíme rozhovor. No, dneska nám to bohužel nevyšlo v tom Max Fitness Doudlevce, protože jak nemám mikrofon, že jo, tak je to prostě blbý, tak nejsme slyšet a nebylo tolik času. Takže se můžete těšit prostě, že budou i videa s Filipem a jo, budeme jezdit za Filipem, jo, jako dvakrát do měsíce na osobní trénink a máte se jako na co těšit. Tak se mějte a kdyby se vám po nás třeba stýskalo a chtěli byste nás vidět i na jiných platformách, tak určitě máme Instagramy a tam je toho taky dost. Budou tam fotky, kratší videa, třeba co nás zrovna napadne a ne třeba ve videu, kde se opravdu rozkecáváme strašně a jenom sedíme, takhle se vidíte i třeba, kde jsme třeba byli, co jsme dělali a takhle, takže tam nás taky můžete sledovat, mám mě rádi. No i tebe, že jo? Taky. No tak, prostě já tam nedávám moc zajímavé věci, ale třeba začnu. Takže rádi můžete sledovat, má tam už spoustu reelsek a opravdu v popisku v tom hodně motivuje lidi, aby cvičili, rozebrat tam svůj příběh a je to strašně moc hezký, jak je jako vděčný lidem, kteří mu pomohli a určitě ho sledujte. Dobrý. Tak se mějte hezky a zdravíme vás, loučíme se s váma, mějte se hezky a hlavně se mějte se rádi. Ahoj. Ahoj.